špatně. No já vás znám. Známe pana Rybníka. To bylo jinak. Thank you.
prosím, abyste mi řekl, kdo je kdo tady. Tam mám. Že to muzikanti. Já bych nějak udělal krásnou fotku všech muzikantů, ale to se asi nepodaří. Já jich aspoň beru na video, aby byli pro historii na videu. My tady nebudeme, ale to tady bude. Aj vy tam tím pádem. Aj vy už tam budete. Mám se vás zeptat, co tomu říkáte na první pohled, tak jenom co jste do toho nahlédl. Špicva. Opravdu? Dobré. Spokojeně. Těším se, také to mám, koupil jsem, těším se.